Zdravím vás, milí bratři a sestry, abych vám chtěl říct jeden takový příběh. Byli tři duchovní z různých církví a vzhledem k tomu, že byl už takový docela těžký okamžik, těžký moment, že každý jsme to mohli nějak prožít během koronaviru, tak se složili na jeden výherní los. A možná tím, že to byli tři duchovní, tak obdrželi obrovské požehnání, ale vyhráli hlavní cenu $1,000,000. A tak první z nich, jeden baptistický duchovní, říká, jak obrovské požehnání jsme to dostali od Pána Boha. Ale je před námi taková otázka. Kolik z těch peněz dáme Bohu a kolik si necháme pro sebe? A tak se všichni zamysleli. A po několika minutách řekl, už to mám, už mám skvělé řešení. Nakreslíme na zem takový obrovský kruh a to, co spadne mimo kruh, to si necháme. A to, co spadne do kruhu, to dáme pryč, protože vyhodíme všechny ty peníze do vzduchu a když spadnou do kruhu, tak je to naše a to, co mimo, tak to dáme Bohu. A v tom se ozve katolický kněz a říká, víš, je trošku větrno, myslím si, že bychom to měli udělat naopak. A pak se obrátí na toho třetího, který s něma byl, na židovského rabína a ptají se ho, co myslíš ty, jak bychom to měli udělat? A on jim řekne, myslím si, že bychom měli peníze vyhodit do vzduchu. A co Pán Bůh chce, ať si to tam nechá, a to, co dopadne na zem, tak to si zase necháme my. A myslím si, že kdyby tam byl i nějaký luterán, tak by se zase zamyslel tím, kolik mám dát sobě na kávu nebo na nějaké dobré občerstvení. Ale to je takový dobrý příběh, který ukazuje na to, že každý z nás má někdy před sebou takovouto otázku. Kolik z mých prostředků, nebo kolik z toho, čím mě Pán Bůh obdaroval, mám dát zpátky Pánu Bohu, že? A i ten dnešní text, který budeme číst, tak se tím bude i zabývat. A bych vás už chtěl poprosit, abyste se postavili a budeme společně číst text, který je zapsaný v Evangeliu Lukáše ve 12. kapitole od 13. verše. A tam čteme tato slova. Někdo z davu ho požádal. Mistře, řekni mému bratrovi, ať se se mnou rozdělí o dědictví. Člověče, odpověděl mu Ježíš, kdo mě ustanovil vaším soudcem nebo rozhodčím? Tehdy všem řekl, dejte si pozor, varujte se veškeré chamtivosti. Život přece nespočívá v hromadění majetku. A potom jim vyprávěl podobenství. Pole jednoho bohatého člověka přineslo hojnou úrodu. Přemýšlel, co si počnu? Vždyť nemám kam schromáždit úrodu. Pak si řekl, udělám tohle. Zbořím své stodoly, postavím větší a do nich shromáždím všechno své obilí a zásoby. Pak si budu moci říci, podívej, máš spoustu zásob na spoustu let. Oddechni si, jes, pí a užívej. Bůh mu ale řekl, ty blázne, dnes v noci umřeš. Či bude, co jsi nachystal? Tak je to, když někdo hromadí pro sebe, ale nebohatné v Bohu. Pomodleme se. Pane Bože, děkujeme ti za to, že i dnes můžeme otvírat tvé slovo a přijímat tvá slova života. Tak tě prosím o to, aby si už teď otvíral naše srdce na to, aby tvé slovo, slovo života mohlo v nás přinášet to bohaté ovoce. Prosíme tě o to, Bože. Amen. Můžete se posadit. A asi první otázka, kterou máme po tom, co slyšíme tento příběh, tak je něco takového, nebo minimálně to je moje první otázka. Má Pán Bůh problém s penězi, nebo nenávidí Bůh bohaté lidi? Pravda je, že asi mnoho z nás má kvůli tomu docela velkému množství biblických textů o penězích takový minimálně respekt nebo strach z toho, když se nám náhodou něco vydaří a tak si myslíme, že Pán Bůh má s tím nějaký problém, když máme hodně peněz. A když si možná uvědomíme dokonce, že my v porovnání s těmi lidmi, ke kterým Ježíš mluvil, tak každý z nás, který jsme tady dneska v kostele, tak by byl na tehdejší poměry úplný boháč, tak máme z toho možná ještě trošku více takový nepříjemný pocit. Ale náš dnešní text bychom teda mohli rozdělit na takové dvě části. Na tu první část, kdy za Panem Ježíšem přišel ten muž a říkal mu, ať řekne jeho bratrovi, ať se s ním rozdělí o dědictví. A potom ta druhá část, kde Pán Bůh nám říká podobenství.
podobenství, které má podtrhnout ještě nějakou tu myšlenku, kterou řekl přímo tomu muži. Tak se nejdříve podívejme na to setkání s tím mužem. A ten muž za ním přišel a řekl: mistře, řekni mému bratrovi, ať se se mnou rozdělí o dědictví. A Ježíš překvapivě reaguje tak, že on vůbec nebude nic takového rozsuzovat. A možná bychom chtěli to odůvodnit tím, že pán Ježíš se přece nebude zabývat nějakými světskými věcmi, nějakými penězi nebo starostí o dědictví. Ale v té době dědictví a starý zákon o dědictví docela dlouze přemýšlí a hodně se jim zabývá. A teď vám nebudu říkat všechny různé texty, ale v Tóře a i v různých starých prorocích, tak dědictví hrálo velikou roli. Protože když člověk něco zdědil, tak to často zajistilo jeho schopnost žít, jeho schopnost sám o sebe se postarat i o svou rodinu. A myslím si, že se teda nejedná o nějaké zajištění života, ale že ti bratři mají mezi sebou nějaký sport, který se týče nějaké chamtivosti spíše. A ten bratr tedy přichází za Ježíšem a doufá, že v té Ježíšově autoritě, kterou má, a v tom, jakou pověst pan Ježíš má, tak by se mohl postavit na jeho stranu. On neprosí Ježíše proto, aby je nějak spravedlivě rozsoudil, ale on ho už prosí o to, aby toho jeho bratra nějak přinutil, ať mu dá část toho dědictví. A i když se podobné věci děly často, že lidé v té době chodili za rabínem, aby rozsudil podobné spory, tak pan Ježíš říká, že s tím nebude nic mít. A překvapivě se od pozornosti na toho muže obrací k pozornosti všech lidí, kteří byli kolem něho. Kde z toho jednoho muže se teď dívám, se pan Ježíš obrací k všemu lidu. A on varuje ten zástup před chamtivostí. A to vlastně ukazuje na to, že Ježíš si myslí, že chamtivost není problém, který se týká jenom těchto dvou bratrů a jejich sporu, ale chamtivost je něco, do čeho se může chytit každý z nás. A začne jim tedy vykládat podobenství. Podobenství, aby jim možná trošku více ukázal na to, jak to v tom Božím království chodí. A co to vlastně ale podobenství je? Že často slyšíme to slovo podobenství a často čteme i přímo ta podobenství tady na bohoslužbách. A já jsem se chtěl trošku více i zamyslet nad tím, co to vlastně to podobenství je. Protože je to možná literární žánr, který dneska už moc nějak nepoužíváme nebo o něm neslyšíme. A tak já jsem si našel, co o tom říká jeden velmi dobrý biblický znalec, který se jmenuje N.T. Wright. A on to popisuje takto. V rámci svého působení Ježíš vyprávěl příběhy. A ty většinou nebyly pouhými ilustracemi nebo nějakými triky, ale měl obzdobit jejími takovou abstraktní myšlenku nebo složitý příběh. A byl to pravý opak nějakých prostě kazatelských triků. Ježíšovy příběhy měly dráždit a oblékat šokující a převratné poselství o Božím království do hávu, který posluchače nechával v údivu a vedl je k přemýšlení. Že podobenství není jenom nějaký pozemský příběh s takovouto nebeskou myšlenkou, jak se to někdy říká, ale pan Ježíš chce těmi příběhy nás přivést k přemýšlení. Protože nemůžeme podobenství jenom tak přečíst a hned to máme všechno vyřešené, ale většinou v tom podobenství máme uchovanou nějakou hlubokou pravdu, která je aktuální pro každou dobu, ve které člověk žije. Byla aktuální v Ježíšově době a po celou historii lidstva od té doby i dnes. A tak bych se teda chtěl na to naše podobenství více podívat. Co udělal ten bohatý člověk špatně? Rozhodně neudělal špatně to, že se zastavil a popřemýšlel nad tím, co s tou obrovskou úrodou má udělat. Protože my bychom asi toho člověka dokonce nazvali moudrými a ne hlupákem, jak ho pán Bůh nazývá. Protože on viděl, jak obrovskou úrodu on dostal, zastavil se a chtěl zjistit, co je to nejlepší řešení, co s tou úrodou můžu udělat. A myslím si, že právě toto je ta hlavní část příběhu, která nám tak motá hlavu. Protože dává nám to potom otázku, že Bůh nechce, abychom nějak plánovali naše věci do budoucna nebo rozumně spravovali náš majetek. Jak bychom tedy po slyšení našeho podobenství potom reagovali například na přísloví 21.5,
kde čteme: plány pracovitých vedou k zisku, ale zbrklost přináší jenom chudobu. A proto jsou Ježíšova podobenství takový zdroj pokladu. Protože na jednu stranu je to příběh, kterému každý rozumíme. Nejsou tam žádná nějaká těžká slova nebo nějaké příběhy, které by byly neobvyklé. Ale na druhou stranu ta myšlenka, která je v tom podobenství uchovávána, je tak hluboká, že každý z nás se nad ní musí zastavit a popřemýšlet. A myslím si, že Pán Bůh se nám snaží skrze toto podobenství říct něco to takového. Že farmář z našeho příběhu byl bohatý už dávno předtím, než měl tuto bohatou obrovskou úrodu. Protože my čteme, že ten pozemek, který on vlastnil, v řečtině to je chora, to nebyl nějaká malá farmička na kraji města, ale to by se dalo přeložit jako celý region. Obrovské nějaké území, kde on mohl pěstovat a farmařit. A možná tím, ti starozákonní znalci už věděli, že se provinil proti Izáši 5.8, kde čteme: běda vám, kdo skupujete dům za domem a spojujete pole s polem, takže už nezbývá místo pro jiné. Copak jste jediní obyvatelé země? A toto provinění možná ještě podtrhuje ten fakt, že tam pořád čteme o tom, jak on říká, že všechno je moje. On říká: moje úroda, moje stodoly, moje zásoby. A v řečtině dokonce říká i moje duše nebo můj život. A my čteme jenom, že řeknu si. A sám v sobě začne teda hledat odpověď na to, co udělat s tak bohatou úrodou. Jeho stodoly nemají kapacitu pojmout veškeré to bohatství, které dostal. A tak si řekne: zkusím to vyřešit čím jak nejefektivněji a tak uložit si to na horší časy. A až bude ta práce hotová, tak budu mít vystarané na celý život. Jenže všechno není takové, jak by se na první pohled zdálo. Protože jak čteme, jak Pán Ježíš říká v tom 15. verši, život se neskládá jenom ze shromaždění majetku. Jeho materiální či finanční jistota ještě nezaručila to, že bude mít nějaký dlouhý život. A myslím si však, ale že i kdyby všechno, co se mu nějak podařilo vypěstovat, rozdal chudým, tak stejně by to neprodloužilo jeho život třeba o 10 let. Nemyslím si, že to je to, co se nám ten příběh snaží říct. Ale to, o co tam jde, je, že problém toho farmáře, nebo nevím, jak bych ho nazval, toho boháče, je v tom, že si myslí, že jeho zodpovědnosti v životě skončily, když se postaral sám o sebe. Protože skutečné bohatství se hromadí člověku ne, když jenom všechno nashromáždí pro sebe a čím jak nejvíce se chce pro sebe nabrat, ale když nezapomíná na Pána Boha a na lidi, kteří jsou kolem něho. My čteme v Matouši 25 takovou velmi zajímavou myšlenku, kde Ježíš říká, že cokoliv uděláme lidem, kteří jsou kolem nás, tak jako bychom dělali jemu samotnému. A tam čteme tato slova: tehdy mu ti spravedlivý odpoví: Pane, kdy jsme tě viděli hladového a dali ti najíst, anebo žíznivého a dali ti napít? Kdy jsme tě viděli jako cizince a přijali tě, anebo nahého a oblekli tě? Kdy jsme tě viděli nemocného anebo v žaláři a přišli jsme k tobě? A král jim odpoví: amen, říkám vám, že cokoliv jste udělali pro nejmenšího z těchto mých bratrů, to jste udělali pro mě. A v tom je podstata lidství podle toho, co nám říká Boží slovo. Že člověk byl stvořený k tomu Božímu obrazu, ale ne jako jednotlivec, ale jako lidstvo celkově. To znamená, že já nejsem zodpovědný jenom sám za sebe. Ale já jsem zodpovědný i za mou manželku, která si tady dneska není, protože je nemocná. A možná v budoucnosti, jestli Pán dá, i za naše děti. Jsem povolený, ať nezapomenu na mé rodiče, na mé sourozence, mám myslet na vdovy a sirotky, na chudé, nahé a bez střechy nad hlavou. Že? A ten člověk, který všechno shromáždil pro sebe, tak si řekl: nechám si to pro sebe a budu mít dobrý život. Ale tím, že člověk se postará sám o sebe, ještě nekončí jeho zodpovědnosti. Tím ještě neznamená, že je dobrý správce těch pokladů, které mu Pán dal. A samozřejmě nikdo z nás se nedokáže postarat o celý svět. Pán Bůh ani nechce, aby já nebo kdokoliv z vás rozdal úplně všechno,
všem lidem a neměl potom nic sám pro sebe a potřeboval by potom sám pomoct. Ale Pán Ježíš nás povolává, ať máme otevřené oči vůči lidem, těm několika málo lidem, kteří jsou kolem nás. Začneme v naší rodině, že? Potom máme naše přátelé, sousedy a kdokoliv, kdo žijí kolem nás. Jde spíše o to, ať máme otevřené oči a ochotné srdce nedívat se jenom na sebe, ale na ty, kteří jsou kolem nás. Protože i když vidíme ten nádherný a vyzdobený oltář, tak ti lidé, kteří darovali tu úrodu, tak si to všechno mohli nechat pro sebe. Ale oni se rozhodli i tu část toho, co vypěstovali, dát, abychom z toho mohli mít užitek my všichni. Sice to asi teď nebudeme všichni společně jíst, ale můžeme vidět, jak obrovské požehnání Pán Bůh dává každému z nás. Abych možná ještě chtěl říct takový jeden krátký příběh nebo příklad ohledně mojí babičky. Protože moje babička měla v minulých letech problém hodně s jejich kyčlí, protože ona spadla, měla operaci a teď už ani nedokáže chodit bez nějaké pomoci, bez nějaké berličky. A ona měla na zahradě plno různého ovoce. A vždycky rostly angreš, jablka, třešně. A ona musela tu svoji zahradu odprodat, protože už se stejně o ní nemohla starat. A prodala to svému sousedovi, který bydlí jakoby přes plot. A ten první rok, co tu zahradu odprodala, tak ten soused jí přinesl prostě plné tašky úrody, co sklidil z té zahrady, které od mojí babičky odkoupil. A možná si říkáme, jako moje babička by přežila bez toho, aniž by dostala plno těch jablek nebo třešní nebo cokoliv, co na té zahradě vypěstovali. Ale tento soused viděl lidi, kteří jsou kolem něho, kteří se už o sebe nedokážou úplně ve všem postarat, anebo ti, kterým by minimálně to udělalo radost. A já si myslím, že k tomu stejnému jsme povoláni i my. Že s tím, co my jsme dostali, a každý z nás dostal od Pána Boha odlišnou míru požehnání, možná co se týče peněz, co se týče úrody, nebo co se týče času. Ale každý z nás dostal od Pána Boha dostatečné množství darů k tomu, abychom se mohli podělit s těmi, kteří jsou kolem nás. A věřím, že to je to, čemu nás Pán Bůh povolává. Abychom neviděli všechno to požehnání a všechny ty dary jako něco, co je jenom pro nás. Protože to skutečné požehnání, které můžeme dostat, je když se s tím požehnáním podělíme s lidmi, kteří jsou kolem nás. A když s tím naším požehnáním se můžeme podělit a skrze to ukázat, jaký Pán Bůh je skutečně tím dobrým dárcem. Dárcem dobrých darů a to můžeme vidět na každém z našich životů. A věřím, že to je ten problém, který měl ten boháč. On viděl jenom sebe samotného a to, co se svým majetkem může naplánovat jenom pro sebe, ale už neviděl ty, kteří kolem něho možná neměli co jíst. A tak věřím, že i k tomu nás dnes Pán Bůh povolává, abychom neměli zavřené oči a neochotné srdce, ale abychom viděli ty, kteří jsou kolem nás a s tím ochotným srdcem, kterého se Pán Bůh dotknul, abychom přistupovali ke každému z nich a požehnali jim čímkoliv, čím můžeme. Pomodleme se. Pane Bože, my ti děkujeme za to, že ty jsi dárce všech těch dobrých darů. Že ty jsi Bůh, který nám dává dostatek pro náš život, ale taky dostatek pro to, abychom mohli se minimálně v něčem, v nějaké oblasti z našeho života rozdělit s lidmi, kteří jsou kolem nás. A tak ti děkujeme, že ne každého z nás obdarováváš stejně. Že ne každého z nás obdarováváš stejně finančně nebo materiálně, ale ani časově. A tak ti děkujeme za to, že společně jako církev, tak různorodá, můžeme každý z těch našich darů, z toho našeho pokladu přinášet, aby těmi dobrými správci. A tak tě, Pane, prosíme, uč nás, jak dobře spravovat to, co jsi nám dal. Protože ty nejsi Bůh, který nenávidí bohaté, nebo ty, které mají hodně času, nebo ty, kteří mají obrovskou úrodu. Ty miluješ každého z nás, ale také chceš, abychom byli dobrými správci toho, čeho jsi nám požehnal. A tak tě, Pane, prosíme, uč nás, abychom byli více jako tvůj syn Ježíš Kristus, který nikdy nepřehlédnul ty, kteří ho potřebovali. Nikdy nepřehlédnul ty, kteří možná ani nevěděli, že potřebují pomoc. A tak tě prosím o to, aby si nás učil mít to otevřené srdce. Srdce, ve kterém je dostatek místa pro více než jenom nás, ale i pro ostatní lidi, ke kterým si nás povolal. Tak ti, Pane, moc děkujeme i za ten dnešní text, který jsme možná už četli mnohokrát.
ale přesto můžeme z toho obrovského bohatství tvého slova znovu čerpat a znovu získávat to chutné ovoce. Tak ti, Pane Bože, moc za to děkujeme a prosíme tě, dej, ať to, co jsme slyšeli, to semínko, které jsme dneska mohli slyšet ze tvého slova, ať v nás přinese tu bohatou úrodu, jak tomu boháči i v tom dnešním podobenství. Prosíme tě o to, Pane.